V Izraeli zuří válka, kdy izraelská armáda bojuje s Hamasem v Gaze. A my jsme svědky toho, jak se národy a různé teroristické organizace kolem Izraele stáčejí smělem k tomu, aby zaútočili na Izrael. A já se nacházím právě teď momentálně v Anatolii, v Turecku, a jsem přesně v místě, v regionu, kde se nachází 7 církví z knihy Zjevení. A ta nejbližší od toho místa, kde jsem právě teď, je církev v Laodikeji. My jsme také svědky velkého odpadnutí. Vidíme to, že skutečně ten duch laodikejské církve vstoupil do církve. A mnoho lidí jsou tím ovlivněni. To, co vidíte za mnou, tak to je město Anatolia a zde apoštol Pavel působil. Můžete číst ve Skutcích, kdy ve starověkém městě Perge kázal evangelium. A zde, v této oblasti, Pavel přivedl ke Kristu mnoho lidí, mnoho Řeků, a zde on učinil mnoho učedníků. Takže já vás chci pozdravit z Turecka a víme také z biblických proroctví, že Turecko bude jedna z těch zemí koalice, která v Ezechieli 38 zaútočí na Izrael. Bude to součástí koalice Rusko, Irán a Turecko. A já jsem zde a jsme opravdu svědky toho, jak ta biblická proroctví se naplňují přímo před našima očima. A chtěl bych vás pozdravit a hlavně bych vás chtěl povzbudit, abyste se modlili za pokoj pro Jeruzalém. Tak jako my se modlíme, a se modlíme každý den za to, aby Bůh žehnal Izraeli. Takže ještě jednou zdravím vás z Anatolie v Turecku, z místa, kde se nachází 7 církví z knihy Zjevení. Z místa, kde se dělá historie církve. Bůh mocně jednal v tomto místě. Modleme se, aby v těchto posledních časech Bůh znovu jednal. My jsme velmi blízko před vytržením a poté nastane velké soužení, ale v tom velkém soužení se miliony lidí obrátí ke Kristu. A naše modlitba je, aby skutečně to bylo co největší množství lidí. Aby to byl velký zástup lidí. Buďte mocně požehnaní. Maranata.